sledování helmy, což trošku zdržuje. Měl jsem kameru na helmě za iPhone, který točí, ten 13 točí výrazně lépe. A je s ní lepší zpracování, no a i když někdy vrčí vrda na vijáku, tak já ji mám poměrně krvavě utaženou. A de facto při záběru ryby je ta brzda tak utažená, že se ten prut jenom vohne a skoro vůbec neodjede. Ale má to jeden důvod prostě. Vím, že tam je už jakoby ta ryba napíchnutá. Žádný zasekávání samozřejmě při bojlísový kapražině není potřeba. Pomalu chystám na to, na podebrání, zatím ještě kapřík není jakoby moc unavenej, ale za chvilku začne už lokat vzduch, což je dobrý znamení, protože v momentě, kdy loká vzduch, tak pak prostě už je připravený k podebrání. No. Pak je jenom potřeba srovnat dílku vlasce, která musí být delší než dílka prutu, aby se dal prut zaklopit dozadu. Tenhle podběrák má v průměru metr. Zdá se malej takhle, ale je fakt veliký. Jo. Nebo metr něco. Jo. Epic boss tohle. Podnikl teda, no. A už jede. A teď vlastně, kdybych měl kratší vlasec, než je prut, tak ho nenatáhnu, protože prut tak klapou za sebe a musím ho natáhnout do podběráku. No. Yes. Teď začíná radost. No. Jeden. 106. 106. Pardubice. To ale posral. Tady je ještě záznam z druhé kamery, jak ho vytahuji z vody. Bylo jasno, že nekecám. Předcházím tím, že ta ryba nespadne a vlastně jde okamžitě do vody. Tak. A když zpátky do vody. Všechno obrázky jsou z kamery. Odpadá převlíkání do hadříčků a podobný kraviny. Lepší on se. Wow. Ale. 106. 106. Mám ho. Cíl splněn. Běž. Hupad. Ještě jednou. 106. 106. Mám ho. Cíl splněn. Běž, utíkej. Uá! Jo. Uá! Jo. Mrdáme. Yeah.